Clash Royale. Čau lidi, vítejte v dalšího videa, dneska tady máme pátý a pravděpodobně i poslední bořeče mýtů. Takže já doufám, že si je pořádně užijete a myslím si, že to nemá cenu zdržovat a vrhneme se rovnou na to. První mýtus to mám od Bike Ricera a ten říká, keď tvůj kamarád pošle executionera a keď hodí sekeru, tak vtedy ho zamraz, tak aby si nezamrazil sekeru a sekera bude stát na jednom městě a otáčet se. Dobře, pokud to chápu správně, tak až executioner hodí svoji sekeru, tak ho zmrazím a sekera by měla zůstat na místě a točit se ve vzduchu, mezi tím, co executioner bude zmražený. To by mělo být docela jednoduchý mýtus, takže jdeme na to. Executioner už jde po mostě, takže rychle na něj hodíme freeze. A jeho sekera se sice rozdvojila, stejně jako v jednom předchozích mýtů, ale rozhodně nezůstala na místě. Tím pádem je mýtus zbořen. Druhý mýtus tu mám od Crownshakea a ten píše, daj si CR do finštiny, v závorce suomi a pozri na lightning. Tohle sice není úplně mýtus, ale zajímá mě stejně asi jako vás, co tam bude napsaný, takže se na to jdeme podívat. Tak jo, podíváme se do toho nastavení. Tady máme jazyk, suomi je někde tady, tak. Počkáme, až to načte. A uvidíme, co to bude teda psát. Tady pak máme lightning, tady. Salama. Wow. Jakože to má přimět salám, nebo... Co jako? Co to sakra? Vidím se ještě, co tady nepíše něco extra. Asi ne. Nevím, možná něco nechápu, ale jediný, co mi tady přijde vtipný, je to salama, jakože to je salám, ale to je fakt úplná blbost. Každopádně nevím, co říct, jestli to je potvrzený mýtus, zbořený. Víte co, jdeme prostě dál a nechám tady ten mýtus na vás. Třetí mýtus tu máme od Daniela Balinta a ten říká, keď hodíš snowball po Dark Goblinovi a on je na úplně nejzadnějšom a nejlavejšom, panebože, co to je za jazykolam, nejlavejšom rohu, tak se dá mimo arény. Ok, takže jednoduše řečeno, střelím kouli po Dark Goblinovi, který bude stát na rohu arény a mělo by ho to vystrčit z té arény. Snowball má stejný knockback jako Fireball, takže nevidím důvod, proč by to nemohlo fungovat. Každopádně, jdeme to zkusit. Snowball už mám ready, takže počkáme, až tam Bořek hodí Dark Goblina. Tady ho máme, tak pojď, koule. A ta koule ho doopravdy ostrčila mimo tu arénu, tím pádem je mýtus potvrzen. Čtvrtý mýtus toho od týpka, který se jmenuje Fallout a ten píše, když soupeř položí Inferno Tower, aby střílel na tvého Gianta a ty vyšleš Minera, aby se prokopal pod Inferno Tower, ať teda položí Inferno Tower třeba na most, tak Miner zresetuje její Inferno. Tak tenhle mýtus mi přijde jako docela velká hloupost, nechápu, proč měl Miner resetovat Inferno tím, že se pod ním prokope. Ale co, Minera nehrajou, takže to zkusíme. Inferno už tam začalo pálet Gianta, takže rychle tam hodí Minera a bohužel Inferno nezresetoval. Myslím si, že tady ten mýtus se docela dal čekat. Byl by to hodně opět, kdyby to fungovalo, ale bohužel nefunguje. Tím pádem je mýtus zbořen. Další mýtus napsal HXH, docela zvláštní jméno. A v mýtu se píše, když jede načaržovaný princ proti rozběhlým Fire Spiritkám, skočí do nebo a zruší mu charge, ale když skočí, rozběhne Fire Spiritky do Dark Prince, charge mu nezruší. Dobře, nevím, jestli jste úplně pochopili, co jsem se tady HXH snažil říct, ale já vám to pro jistotu řeknu ještě jednou. Podle mě myslel to, že když Fire Spiritky skočí do normálního prince, tak zastaví jeho charge, ale mezi tím, když skočí do Dark Prince, tak jeho charge nezastaví. Podle mě rozhodně zajímavá teorie a určitě stojí za to si ji vyzkoušet, takže jdeme na to. Tak ale nejdřív to zkusíme s normálním princem a uvidíme, co se stane. Hop. Lol, a Prince zavil toho prvního Fire Spirita a tím se zastavil jeho charge a ty druhý dva pak do něj skočili. Takže to vypadá, že tady ten mýtus bude pravdivý, ale jdem to ještě ověřit s tím Dark Princem. Dark Prince už je na cestě, takže já tam položím Fire Spirity a Dark Prince se nezastavil. Jenom jsem mu akorát zničil štít. Tak tohle byl fakt zajímavý mýtus a já si myslím, že znám i jeho logický vysvětlení. Důvod, proč to takhle funguje, je ten, že Dark Prince má na rozdíl od Prince melee útok. Znamená, že Dark Prince musí přijít až úplně k jednotce, aby mohl útočit a tím pádem nestihne na Fire Spirita zautočit z dálky a Fire Spirit jakoby do něj stihne skočit. Mezitímco ten normální Prince má range útok, to znamená, že útočí z dálky a stihne takoby zautočit dřív než ten Fire Spirit, takže tím, že do něj zautočí, ale ztratí ten charge a proto takhle funguje. Doufám, že jsem to vysvětlil srozumitelně, pokud ne, tak to nevadí. Důležitý je, že mýtus je potvrzen.
Šestý mýtus tu máme od Happenera a ten tvrdí, že když bowlerová, asi myslel koule, se nemůže kutálet přes vodu. Na minulých dílech jsme viděli i dokonce trůpy, který chodí přes vodu. Já si říkám, proč by to nemohlo fungovat s bowlerovou koulí. Jdeme to vyzkoušet a uvidíme. Tak jo, počkáme si, až Bořek položí bombtovarku a pak tam hodíme bowlera. Tady máme, takže hop. A bowler opravdu střílí koule přes řeku. Tím pádem je mýtus potvrzen. Další mýtus tu máme od Hellcata 3 a ten píše, zkus Royal Hox je rozdělit na 2 a 2 a si by každý dva šli na Princess Tower a zkus je všechny 4 odtáhnout s tornádem na King Tower a ještě druhá věc, když hodíš snowball na Goblin Barrel, nedá si damage. Dobře, pokusím se vám tady ten mýtus přeložit. Podle toho, co jsem pochopil, jsou to ve skutečnosti dva mýty. V jednom máme udělat to, že rozdělíme hogy na mostě na 2 a 2 a potom se je všechny 4 pokusíme tornádem přitáhnout na hlavní taverku. A v tom druhém mám hodit snowball na Goblin Barrel tak, aby si nedal žádný damage a v podstatě se nedotknul té taverky. Takže já si myslím, že můžeme zkusit klidně oba mýtusy a jdeme na to. Tornádo mám ready, takže počkáme na to, až Bořek vyšle ty hogy a pak uvidíme. Tak jo, jsou tady, takže hop. A no, to moc nefungovalo. A řekl bych, že jsem to asi někde pokazil já, takže dáme tomu ještě jeden pokus a zkusím to tornádo dát trošku jinak. Tak jo, je to druhý pokus, tentokrát zkusím dát tornádo o trochu dolejš a Royal Hogy to opravdu přitáhlo na hlavní taverku, krom jednoho, který se do toho tornáda nevešel. Protože to ale přitáhlo 3 a ne 4, musím říct, že mýtus je zbořen. Tak jo, podíváme se ještě na ten druhý mýtus o sněhový kouli a Goblin Barrelu. Sněhovou kouli už mám připravenou, tak uvidíme, jestli to bude fungovat. Goblin Barrel je tady, takže hop. A opravdu to funguje. Super. Takže sněhovou kouli se dá kantrovat Goblin Barrel. To je docela dobrý vědět a tím pádem je mýtus potvrzen. Další mýtus tu máme od Jakuba Hrdličky a ten píše, když jsou u mostu dvě banditky naproti sobě, tak aby obě mohly dešovat a aby se furt vraceli přes ten most. O tomhle mýtu už jsem slyšel, nebo spíš jsem viděl video, kde se to člověku opravdu stalo, ale banditky nedávno dostaly nerf a navíc Supercell dává pořád nějaký balanci a něco opravuje, takže je možný, že to opravil a už to nefunguje. Každopádně my to ověříme a uvidíme, jestli to bude fungovat. Tak jo, jsme domluvení, že přesně ve 2 minuty dáme banditky před řeku a uvidíme, co se stane. Tak jo, hop. A banditky sice na sebe dešly, ale neodrazily se do dostatečné vzdálenosti, aby mohly dešnout znova. Takže to přesně jak jsem si myslel, tenhle ten mýtus fungoval, ale Supercell už ho opravil, takže nefunguje. Tím pádem je mi to líto, ale musím říct, že mýtus je zbořen. Desátý mýtus tu máme od mrmastera.cz a říká, když dáš nějakou tower před hlavní věž a pošleš hoga doprostřed na taverku na nějakou věž a hog půjde na hlavní. Tenhle ten mýtus je zase napsaný trochu divně, takže já vám ho zkusím převyprávět, abyste ho pochopili. Podle mě to týpek myslí tak, že když dáme budovu před hlavní taverku a dáme hoga na most, tak hog půjde na tu budovu a když ji zničí, tak potom aktivuje tu hlavní taverku. Takže snad to chápete, doufám, že jsem to i já pochopil dobře. A jdeme to teda ověřit. Dobře, položil jsem kanon a počkáme na to, až Bořek hodí toho hoga. Tak jo, už běží, ale kanon ho vůbec nepřitáhnul a místo toho běží na pravou taverku. Možná, že to bylo kvůli tomu, že kanon je moc malá budova a tak to zkusíme ještě jednou s nějakou větší. Tak jo, elixir kolektor už je položený a hog běží rovnou k němu. Otázka je, jestli to vůbec přežije, protože na něj střílejí obě taverky. A i když zničil kolektor, co stojí přímo před King Taverkou, tak stejně běžel na tu pravou taverku, takže si myslím, že mýtus je zbořen. Další mýtus tu máme od msvogo123 a píše, keď Battlerem narazí, tak to stopni a ta kláda by se mala točit. Dobře, necháme teda narazit Battlerem do taverky a potom si pustíme replay a uvidíme, že jestli když to stopneme, tak se kláda bude točit, nebo ne. Takže jdeme to zkoušet. Mám tady už rovnou ten replay, takže to teďka musíme akorát ve správnou chvíli stopnout. Jo, a Battlerem se opravdu točí ve vzduchu. Super, tak tohle ten mýtus byl docela zajímavý a nejlepší je, že je potvrzen. Další mýtus je od Pepi Tulise a ten říká, když položíš nějakou jednotku a mirrorneš a naklonuješ zapís, jednotka se nebude hýbat. No mýty se zapís jsme tu měli už dvakrát a vždycky to nevyšlo, takže mě zajímá, jestli to bude fungovat teďka, ale docela pochybuju. Každopádně, jdeme to zkusit. Tak jo, já ty zapíse ještě naklonuju a Bořek by měl každou chvíli položit peku. Takže uvidíme, jak to dopadne.
A... vypadá to, že Pekka se nemůže ani trošku hejbnout. Wow. Tak tentokrát ten mýtus se zapís fungoval, což jsem docela nečekal, ale každopádně máme další mýtus potvrzený. Další mýtus napsal Radeček zřídka veselý a říká, když dáš k třem mušketám battlerem, tak je můžeš ochránit před lightningem. No tohle je docela zajímavý mýtus a podle mě má velkou šanci fungovat, pokud barbaři mají víc života než muškety. Což dopředu nevím, takže uvidíme, jak to dopadne a jdeme to zkoušet. Tak jo, kde pak máme ty blesky? Wow, ono to fakt fungovalo, lol, tak možná proto se hraje battlerem vždycky s mušketama. To mě nikdy nepadlo. Každopádně, mýtus je potvrzen. Další mýtus tom od Royal Daneka a ten říká, když oponent položí na most Royal Gianta a ty ve stejnou chvíli položíš Royal Hoggy na most, odsunou ho. Dobře, zkusíme, jestli Royal Hogové mají dostatek síly na to odsunout Royal Gianta. Jdeme na to. Jsme domluvení, že v 1:10 položíme oboje na most, takže chvíli počkáme a uvidíme, co se stane. Tak jo, pojďte Hogové. A... možná se mi položilo trošičku pozdě, ale myslím si, že na mýtu by to stejně nic nezměnilo, takže mýtus je zbořen. Další mýtus napsal Spykiller a ten říká, když položíš Sparkyho k Princess Tower a Graveyard mezi Sparkyho a Princess Tower, tak Sparky se bude točit jako fidget spinner. No opravdu videí s točícím se Sparkem jsem viděl spoustu, ale jak už jsem říkal v předchozích mýtech, je otázka, jestli to Supercell už náhodou neopravil. No, myslím si, že je jediná cesta, jak to můžeme zjistit. Jdeme to zkusit. Tak jo, Sparky už tu máme, takže já na něj rychle hodím Graveyard a uvidíme, co se stane. A... no, je vidět, že se otáčí ze skeletony, ale že by se zrovna točil jako fidget spinner se podle mě říct nedá. Tím pádem je mýtus zbořen. 16. mýtus je od Štěpánka 003 a říká, když hodíš Giant Snowball na Princess, tak jí to posune na tvoji hrací plochu. No opravdě já už vím, jak tady ten mýtus skončí, takže nebudu říkat nic dopředu a jdeme to rovnou zkusit. Tak jo, princeska už je položená, takže já tam rychle na ní hodím kouli a... jak jste sami viděli, odsunulo jí to na moji polovinu, tím pádem je mýtus potvrzen. 17. mýtus napsal TB Ego a píše v něm, když Flying Machine zničí Skeleton Barrel blízko sebe, půjde o trochu níž. Dobře, tak tady to mě fakt nikdy nenapadlo pozorovat, takže nemám tušení, jak to dopadne. A jdeme se na to podívat. Flying Machine už mám připravenou, takže počkáme, až Bořek dropne ten Skeleton Barrel a uvidíme, co se stane. Hop. No a bohužel to nefungovalo. Teda aspoň podle mě. A řekl bych, že tady ten mýtus by si sám z hlavy nevymyslel, takže je možný, že to zase fungovalo, ale Supercell to už opravil. Každopádně musím říct, že mýtus je zbořen. Další mýtus mám od Tomáše Royala a ten říká, Royal Ghosta nezraní bomba od Giant Skeletona. Tenhle mýtus vím, že byl pravdivý, když Royal Ghosta přidali do hry, možná vám sem pustím klidně nějaký video, kde to funguje, ale teď už si fakt nejsem jistý, jestli to opravili nebo ne. Jdeme toho zkoušet. Tak jo, počkáme si, až můj Giant Skeleton chcípne a pak tam na Royal Ghosta hodím freeze, aby neutek od bomby. Takže hop, rychle a... jak jste sami viděli, tenhle sandbook už Supercell ze mě opravil, takže Royal Ghosta normálně Skeleton Bomba damageuje. Bohužel musím říct, že další mýtus je zbořen. Další mýtus napsal Vextrix DSGD a říká, když freezneš Royal Hoggy, když skáčou přes řeku, hra crashne na obou zařízeních. Když se poté podíváš na replay, také ti to crashne. Tohle byl nejvylajkovanější mýtus ze všech, takže je docela velká pravděpodobnost, že bude fungovat a na druhou stranu u žádného mýtu mi ještě hra nekrešla, takže bude to dost zajímavý a jdeme se na to podívat. Tak jo, jsme domluvený, že ve 2:30 já vypustím Hoggy přes řeku a Bořek se je pokusí freeznout. Takže jdeme na to a lol, ono to fakt crashlo. Wow, tak to jsem doopravdy nečekal. Myslel jsem si, že možná se to sekne nebo něco takového, ale ta hra mi opravdu crashla, dámy a pánové. Víte co, zkusíme ještě ten replay a uvidíme, jestli to crashne i v něm. Mám tady ten replay té bitvy zpomalený na jednu polovinu, takže uvidíme, jestli to crashne tentokrát a hlo, zase to crashlo. Tak tohle je asi nejlepší mýtus dneška. Fakt se mi líbil a nejlepší je, že je potvrzen. Poslední mýtus tu mám dneska od Žužu 1, 2, 3, 4, 5, 5 a říká, když spavneš Lumberjacka, tak můžeš vidět, že pije Rage. Lumberjacka ve svém hlavním deku nehraju, ani jsem nikdy nehrál, takže jsem neměl moc šanci tohle pozorovat, takže jsem stejně zvědavý jako vy, jak tohle dopadne, takže se na to jdem podívat. Rozhodli jsme se s Bořkem, že položíme oba Lumberjacky najednou, abyste mohli vidět po případě, jak ten Rage pije z obou stran, takže počkáme si a jdeme na to. A já bych řekl, že se toho Rage fakt napil.
Tohle z toho jsem si fakt nikdy nevšimnul, i když 2 roky hraju Clash Royale. Stále jsou tu věci, které nevím, takže tohle mě pobavilo, bylo to zajímavý a nejlepší je, že mýtus je potvrzen. Tak jo, tohle bude konec dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, hoďte do like. Dokud se vám nelíbilo, můžete dát dislike, pokud jste to nový, můžete dát odběr a na závěr musím poděkovat Přemkovi alias Bořkovi, který mi pomáhal točit tohleto video. Pokud byste byli tak hodný, tak mu dejte follow na jeho Instagramě, byl bych moc rád, tady vám někde vyjede. A tohle to už je úplně všechno, takže já doufám, že se uvidíme u dalšího videa a zatím čus.